Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Hans Christian Andersen Sněhová královna Čte Rostislav Trtík Druhá pohádka O a děvčátku Ve velkém městě, kde je tolik domů a lidí, že nezbývá dost místa, aby všichni lidé mohli mít zahrádku, a proto se většinou musí spokojit s květinami v květináčích, bydlili dvě chudé děti. Měli dvě zahrádky o něco větší nežli květináče. Nebyli bratr a sestra, ale měli se právě tak rádi, jako by jimi byli. Jejich rodiče bydlili hned vedle sebe ve dvou podkrovních komůrkách, vlastně vikýřích tam, kde se střechy domů dotýkaly. Očiroké široké římsy běžela napříč mezi oběma okénky sousedních komůrek okapová roura, takže stačilo jenom ji překročit, aby se zdostal po Římsě od okna k oknu. A římsa byla velmi široká a ohrazená zábradlím. Rodiče měli každý před svým okénkem dřevěnou truhličku a v ní zeleninu pro svou potřebu. Kromě toho byl v každé truhličce malý růžový keř a dařilo se mu znamenitě. Jednou napadlo rodiče postavit truhličky až k rouře, takže skoro sahali od okna k oknu a vypadali jako dva záhonky. Úponky hrášku vysely dolů přes okraj truhliček a růžové keře vyrážely dlouhé větve, ovíjely se okolo oken a klonily se k sobě navzájem, takže to vypadalo jako slavobrána z květin a zeleně. Protože truhličky byly příliš vysoko a děti věděly, že na ně nesmějí vylézt, bylo jim dovoleno navštěvovat se po se a sedět na malých stoličkách pod růžemi, kdež se jim hrálo nádherně jako na balkóně. V zimě ovšem bylo po radosti, neboť okna bývala úplně zamrzlá. I ohřívali si děti haléř na kamnech a přikládali jej na zamrzlou tabuli, až se udělal otvor. Docela docela vám okrouhlý. Tím se hezky dívalo rostomilé dětské oko, z jednoho okénka chlapcovo, z druhého dívčí. Hoch se nazýval Kai. Děvčátko se jmenovalo Gerda. V létě se k sobě dostávali jediným skokem. V zimě museli nejprve slést po mnoha schodech dolů a zase po mnoha schodech nahoru, venku poletoval sníh. To se rojí bílé včelky, říkala stará babička. A mají také svou královnu? Tal se hošík, neboť věděl, že skutečné včelky jí mívají. Ano, mají létá tam, kde se nejhustěji chumelí. Je ze všech vloček největší a nikdy nezůstane tiše ležet na zemi, nýbrž vzlétne zase vzhůru do černého mraku. Za zimních nocí létá ulicemi města, a nahlíží do oken, a ta potom zamrzají tak podivně krásně, jako by na nich byly květy. Ano, to jsme viděli. Volali děti i věřili tedy, že je to pravda. A může Sněhová královna vejít do světnice? Stalo se děvčátko. jenať přijde, řekl chlapec. Já ji posadím na teplá kamna, až se rozplyne. Ale babička jej pohladila po vlasech a vypravovala jiné pohádky. Jednou večer, když malý Kaj byl doma a byl už napolo odstrojen, vylezl na stoličku a díval se malým otvorem. Několik vloček poletovalo venku a jedna z nich, největší, uvázla na obrubě jejich květinové truhličky. Rostla a rostla, až z ní byla celá žena, oblečená v nejjemnější závoj z milionů hvězdovitých vloček. Byla velmi krásná a něžná, ale z ledu. Z oslněvě zářícího ledu, přece však živá. Její oči se dívaly jako dvě jasné hvězdy, ale nebylo v nich klidu ani pokoje. Pokynula do okna a kývala rukou, až se chlapeček polekal a seskočil ze židličky. V tom, jakoby venku letěl okolo okna, veliký pták. Příštího dne byl ostrý mráz. Potom nastala obleva a pak přišlo jaro. Slunce svítilo, pupence se rozvíjely, vlašťovky stavěly hnízda, okna se otvírala a naše dvě děti opět sedaly u svých zahrádek, nařím se vysoko nad všemi poschodími. Růže kvetly toho léta obzvlášť krásně. Děvčáku se naučilo jedné písničce. V níž bylo také o růžích. A tu ji vždy přicházela na mysl její vlastní růže. Spívala jí také před hochem a pak zpívali spolu. Vzkvétají růže v údolích, radostné jaro voní v nich. A obě děti se držely za ruce, líbali růže a dívali se do jasného božího slunéčka a hovořili k němu. To byly krásné letní dny a bylo tak příjemno venku u svěžích růží, které snad nikdy nepřestanou kvést. Kaj a Gerda seděli vedle sebe a dívali se do obrázkové knihy s namalovanými zvířaty a ptáky. Náhle, právě když hodiny na velké kostelní věži odbíjely pět, zvolal Kai. Ach, to mě píchlo u srdce! A něco mi padlo do oka! Děvčátko jej chytilo kolem krku. Mrkal očima. Ne, nebylo nic vidět. Myslím, že je to už pryč. Pravilo. Ale nebylo to pryč. Byla to jedna z těch střepinek, jež se rozlétly z onoho kouzelného zrcadla. Pamatujete se snad z onoho, ošklivého skla, které způsobovalo, že všechno dobré a veliké se v něm stávalo malým a ošklivým. Za to všechno zlé a špatné hodně vystupovalo. Takže každou chybu bylo hned vidět. Ubohý Kaj. Také jemu vlétla střepinka přímo do srdce. A to se hned proměnilo, jakoby by v ledový střechýl. Nebolelo to již, ale střepina v něm zůstala. Proč pak prečíš? Tal se. Vypadáš tak ošklivě. Vždyť mi nic není. Pak náhle zvolal: Fuj! Tuhle růži žere červ! A hleď, tahle je docela nakřivo! Jsou to vůbec ošklivé růže? Právě jako ty truhličky, v nich stojí. I kopl prudce do truhliček a utrhl obě růže. Káji, co pak tu děláš? Volalo děvčátko. A on, když spatřil její zděšení, utrhl ještě jednu růži a vlezl pak do svého okna pryč od hezké gerdičky. Když potom Gerda přinesla obrázkovou knihu, řekl Kaj, že to je pro nemluvňata. A když babička vypravovala pohádky, přicházel pokaždé s nějakým ale. Ba, Kdykoliv to šlo, postavil se za babičku, nasadil si brýle a napodoboval ji tak znamenitě, že se mu všichni smáli. Brzy dovedl napodobit v řeči i chůzi lidi z celé ulice a vůbec dělat po nich všechno, co bylo na nich nápadného a nehezkého. I říkali lidé: To je opravdu nadaná hlava! Ale bylo to onou střepinkou, která mu vlétla do oka, onou střepinkou, která mu tkvěla v srdci. Proto dráždil i malou Gerdu, která ji měla z celého srdce ráda. Jeho hry se stávaly nyní docela jinými než dříve. Byly velmi rozumné. Jednoho zimního dne, když opět padaly sněhové vločky, přinesl veliké zvětšovací sklo, nastavil cíp svého modrého kabátu z okna a zachytil na něj sněhové vločky. Podívej se nyní skrze sklo, Gerdo! Řekl. Každá vločka se velmi zvětšila a vypadala jako nádherný květ nebo desíticí hvězda. Bylo to krásné. Vidíš, jak jsou umělecké? Řekl Kai. A jsou mnohem zajímavější, nežli skutečné květiny. Není na nich ani chybičky. Jsou úplně přesné. Jenom kdyby netály. Brzy potom přišel Kaj s velikými rukavicemi na rukou a sáňkami na zádech. Křikl Gerdě do ucha. Já smím jezdit na velkém náměstí, kde si hrají ostatní děti. A zmizel. Na náměstí přivazovali někteří nejodvážnější chlapci své sánky k selským povozům a jeli s nimi takto velký kus cesty. Právě když byli nejveselější a když se jim nejlépe hrálo, přijeli veliké sáně. Byly úplně bílé a v nich seděl kdosi zabalen v vřasnatou bílou kožešinu a na hlavě měl bílou hunatou čepici. Sáně objeli dvakrát náměstí. Kai k ním hbitě přivázal své sánky a jel s nimi. Rychleji a rychleji jeli přímo do sousední ulice. Postava držící otěže obrátila hlavu a kývala na kaje tak přívětivě, jako by se vzájemně znali. Kdykoliv chtěl Kaj svoje sánky odvázat, kývala opět a Kaj zůstal. Jeli městskou branou přímo ven. Tu se začalo tak hrozně chumelit, že hoch neviděl na krok před sebe. I jeli dále. Kaj pustil rychle provaz, aby se uvolnil od velikých saní. Ale nebylo to nic platno. Jeho sánky byly pevně přivázány a letěly s větrem o závod. I křičel hodně hlasitě, ale nikdo ho neslyšel. A sníh se sypal a sáně letěly ku předu. Občas poskočily, jako by letěly přes příkopy a ploty. Chlapec byl velmi polikán. Chtěl se modlit, ale vzpomněl si jenom na velkou násobilku. Sněhové vločky byly větší a větší a konečně vypadaly jako veliké bílé slepice. Náhle uskočili velké saně stranou a zastavili se. Osoba, která v nich jela, vstala, její kožich a čepice byly samý sníh. Byla to paní, velmi vysoká, štíhlá a bělostná. Byla to sněhová královna. Dobře se nám jelo, pravila. Ale nezebetě, v lesy do mého medvědího kožichu. Posadila ho do saní vedle sebe a ovinula svým pláštěm. Bylo mu, jako by upadl do sněhové závěje. Ještě je ti zima? Tázala se a políbila ho na čelo. O, oh, to byl polibek studenější než led projel mu až k srdci a on přece měl srdce na polo ledové. Bylo mu, jako by měl zemřít. Ale jenom na okamžik. Potom to působilo právě příjemně. Necítil již chlad kolem sebe. Moje sáně! Nezapomeň na mé sáně! To byla jeho první starost. Ty byly přivázány k jedné bílé slepici, která letěla za nimi se sánkami na zádech. Sněhová královna políbila Kaje ještě jednou a tu zapomněl na malou Gerdu a na babičku a na všechny doma. Již tě nepolíbím, řekla, protože bych tě polibkem usmrtila. Kaj se na ní podíval. Byla velmi krásná. Nedovedl si představit moudřejší a hezčí obličej. Již se mu nezdála být z ledu jako tehdy, když seděla před oknem a kývala na něj. Teď se mu zdála dokonalou a nic se již nebál. Vypravoval jí, že umí počítat z paměti a to i zlomky. Že ví, kolik čtverečních kilometrů měří jednotlivé země a kolik mají obyvatel. Usmíval se přitom, leč náhle se mu zdálo, že to, co ví, ještě nestačí. I díval se vzhůru do velké vzdušné prostory. A ona s ním letěla, letěla vysoko, vzhůru až k černému mraku. A vychřice hučela a burácela, jako by zpívala staré písně. Letěly přes lesy a jezera, přes moře a země. Dole pod nimi burácel chladný vítr, vlci vyli a sníh se leskl, a nad nimi letěly černé křičící vrány. Ale nahoře nadevším svítil měsíc, velký a jasný. A na něj se díval Kaj celou tu dlouhou, dlouhou zimní noc. Vedne spal u nohou sněhové královny.